Dobrý den, vítejte u dalšího dílu Překvapivých staveb a my pokračujeme v rozšiřování typologických možností a ukážeme vám dneska stavbu, kterou jsme vám ještě neukazovali. Jsme na návštěvě v knihovně, v budově, pro kterou je přirozené světlo mimořádně důležité. Jsme v Českých Budějovicích na vnějším okraji historického jádra poblíž řeky Malše a přijeli jsme se podívat na rozšíření místní vědecké knihovny, které zde vzniklo v uplynulých několika letech na základě veřejné architektonické soutěže. Já se momentálně nacházím v takovém zeleném parkovém území, které leželo mezi dvěma důležitýma budovama. Ta jedna byla určena Muzeu dělnického revolučního hnutí a druhá Krajskému výboru komunistické strany. Dneska v tom prvním se nachází Jihočeská vědecká knihovna a ve druhém finanční úřad. Do tohohle prostoru mezi tyto dvě významné stavby byla umístěna stavba, kvůli které jsme tady dneska, rozšíření vědecké knihovny. Tenhle ten dům by se dal označit za reprezentanta minimalismu, to znamená velmi jednoduchá forma. Většinou, když se na to lidi podívají, tak řeknou, kvádra, to bych uměl taky. Ale když přijdete blíž, tak zjistíte, že tyhle ty reprezentanti tohoto směru musí být skutečně propracovaný a promyšlený na základě nějakých klíčových myšlenek, informací a potom ta věc může docela dobře fungovat. Za docela důležitý rozhodnutí považuji, že ten dům nesedí na zemi, je od terénu odtržen, pod ním se nachází taková vzduchová průrva, mimochodem dobrá na prosvětlení garáží, které jsou pod tím, a ten objekt do jisté míry levituje v tomhletom parkovém prostředí. Když do něho chcete vstoupit, musíte po dlouhé rampě. Od prvního momentu, kdy vstoupíte do přístavby zvenku, tak jednoznačně víte, kde se nacházíte, snadno se orientujete, jste v otevřené hale, která je trošku zmenšená vloženým kvádrem technického zázemí a potom, když se dostanete za něj, tak zjistíte, že už je to opravdu otevřený prostor, který dostává světlo ze všech stran. A myslím si, že ten první dojem je veskrze optimistický. Když se hledal architekt pro tuhletu stavbu, tak se zvolila v roce 2016 forma architektonické soutěže, která do té doby v podstatě nebyla možná. Jedná se o takzvanou užší soutěž, kdy vytvoříte zadání a vyzvete jednotlivé architektonické firmy, klidně z celého světa, ať se přihlásí, ať pošlou svoje portfolio, ze kterého by bylo zřejmé, že by takovouhle zakázku mohli zvládnout. Přihlásilo se celkem 27 ateliérů, z nichž porota vybrala 6 finalistů, tedy 6 architektonických kanceláří, kteří skutečně budou soutěžit o to, jak tahle ta stavba bude vypadat. Nakonec byli oceněni 3, na 3. místě skončilo studio Projektil, které znáte jako autory Národní technické knihovny nebo knihovny v Hradci Králové, kteří přišli s nápadem, že tu původní budovu je třeba nastavět o jedno patro, takže ta hmota nebude umístěna někam do parku, ale ten dům se zvýší. Na 2. místě skončil Ivan Kroupa, který ho znáte jako autora technologické budovy Umprum, kterou jsme vám v našem seriálu už ukázali. A Ivan Kroupa dostavil existující objekt pomocí docela výrazné novostavby a nakonec zvítězila dvojice Kuba Pilav s tím, co tady vidíme dneska, s jednoduchým, přízemním, čistým pavilonem, který té původní stavbě nijak nekonkuruje, ale doplňuje ji o to, co bylo potřeba. Autory této stavby je dvojice Kuba a Pilas,
kteří spolu spolupracují už čtvrtstoletí a jsou autory celé řady vynikajících staveb. V našem pořadu se brzy podíváme na jejich transformaci bývalé Pragerovy menzy pro potřebu Fakulty humanitních studií Univerzity Karlovy v Praze, ale oni mají i dlouhou zkušenost s navrhováním knihoven. Poprvé na sebe výrazně upozornili návrhem knihovny pro Filozofickou fakultu v Brně, za kterou získali prestižní Grand Prix obce architektů, a jejich návrh vědecké knihovny pro Ostravu, takzvaná Černá kostka, neboli vítěz architektonické soutěže, dodnes na svoji realizaci ještě čeká. Pokud jste někdy navštívili hlavní brněnské náměstí, nejspíš budete znát jejich palác Omega, a já jsem docela zvědavý na to, jak se bude vyvíjet jejich návrh na transformaci, úpravu a dostavbu Barrandovských teras v Praze. Naprosto zásadní roli pro tuhletu novostavbu hraje přirozené světlo a způsob, jakým se dovnitř dostává. Takže pochopitelně celá vnější fasáda, tam je ten přístup světla úplně maximalizovaný, ale tím to nekončí. Ještě strop je provrtaný 7 světlíkama docela velkých monumentálních rozměrů, který přinášejí světlo i zhora. A pod každým z těchto světlíků se nachází takový neformální posezení, místo, které je zorganizované jinak než běžně umístěný regály. Celý interiér je laděný do takových neutrálních barevných tónů, šedo, bílo, světle, zelené, všechno velice podobný. A potom velkou výjimku představuje tenhle ten barevný mobiliář právě v těch neformálních místech, které dostávají dostatek přirozeného světla. Takže ten barevný akcent je tady podle mě velmi silný, ale je minimalizovaný na některé prvky, které jsou navíc přenosné. Klíčovou roli pro celý návrh hraje podle mě způsob, jak se vyrovnat s dvěma různýma věcma. Jak dovnitř dostat přirozené světlo a sluníčko, ale jak zabránit tomu, aby se tenhle ten prostor přehříval. To se děje pomocí 3 vrstev na fasádě, takže zvenku kopility, které se můžou natáčet, potom prosklení a potom vnitřní závěs, se kterým můžete sami pohybovat, a když to uděláte, tak zjistíte, že se sám automaticky zatáhne. Takže máme několik vrstev, pomocí kterých můžeme regulovat vnitřní prostředí. Stejně tak světlíky můžou být zastíněny zhora. Já už jsem v našem pořadu několikrát zmiňoval, že důležitou roli mají horizontální povrchy a tady je to jednoznačně strop. Když se podíváte nahoru, tak uvidíte velkou betonovou desku, která to celý propojuje nad váma a ona má několik rolí. Z čeho tady mám velkou radost, tak je zdánlivý detail. Jedná se o umělé osvětlení. To umělé osvětlení je schované do jednotlivých regálů a svítí ne dolů, ale naopak směrem nahoru na ten strop. Takže skrz strop prostupuje přirozené světlo zvenku a zároveň dostává umělé světlo ze spodu. Navíc se uvnitř nachází něco, čemu se říká aktivované betonové jádro, neboli v tom betonu je spousta trubek, rozvodů, do kterých se může pustit buď studená nebo teplá voda, podle toho, co potřebujete. Takže když je v létě velký vedro, tak vy si v noci můžete zařídit, aby ta betonová deska byla chladná a potom během celého dne ona vydává chladný vzduch do tohohle prostoru a vy se tady cítíte dobře. Takže nevidíte žádný velký množství technologií, ty jsou skrytý uvnitř betonu. Spojujícím skleněným krčkem jsme prošli do původní budovy knihovny, bývalého muzea, a přestože v tom přízemí je jasně patrná snaha, jak vytvořit nějakou jednotu pomocí barvy, mobiliáře, nových regálů, tak ty budovy jsou opravdu hodně jiný.
Ta původní je vážná, těžká, monumentální, vertikální, s centrálním prostorem, který je pak rozdrobený do menších částí po obvodu, když to ta nová je taková daleko jednodušší, lehčí, otevřenější, světlejší. Myslím si, že se dneska dobře kombinujou. Ta jedna je viditelná z dálky, nikdo si ji nesplete, ta druhá z dálky vypadá docela nenápadně, ale když vstoupíte dovnitř, je to přesně obráceně. Já se momentálně nacházím pod tou jednopodlažní hmotou samotné přístavby a dalo by se říct, že jsme v podzemních garážích, ale je to pravda jenom částečně. Oni jsou trochu zapuštěný pod terénem, ale jsme venku, ve venkovním prostoru a ta samotná hmota nad náma je mírně vyzdvihnutá na terén a díky tomu tady pod stropem garáží vzniká taková světelná spára, skrz kterou sem proudí čerstvý vzduch a přirozený světlo. Vypadá to jako zdánlivě malá věc, ale díky ní všechno je jinak. Ta atmosféra je úplně jiná. Kdybychom tady byli zadeklovaný, beze světla, v interiéru, tak si myslím, že by to bylo mnohem horší. Sympatický detail při vjezdu do garáží představuje tahle ta klec. Technicky vzato zabírá dvě parkovací stání pro auta, ale uvnitř se nachází několik desítek kol, pomocí kterých sem do knihovny můžete také přijet. Milan Knížák kdysi řekl, že blbá stavba a dobrá stavba stojí zhruba stejně. A já si myslím, že je dobrý si na to někdy vzpomenout. Takže za stejný peníze je možný získat práci buď průměrných architektů, hodně špatných architektů, anebo skvělých architektů. Tady na to šli jinou formou, nakonec 6 z nejlepších architektů v České republice soutěžilo o podobu téhletý konkrétní stavby a já si myslím, že to je skvělý. A je to dobrá zpráva pro kohokoliv v téhle republice, že když chce, tak může získat práci těch nejlepších, kteří mají opravdu chuť takovýhle věci dělat. A ten výsledek potom stojí za to.